Zdarec lidi! Vítám vás od dalšího videa. Jsem tady se speciálním hostem jménem Shaga. Čus! Shut up. Au! A, ne! Co děláš? Čau! Padám. Hej, všiml jsi, že ve style craftu, tam když spadneš z velký výšky a umřeš, tak že tam leží tvoje tělo nadál. Tam leží tvoje tělo normálně a někdo si ho může odníst a znásilnit ho. Ale chceš vidět naše dvířka na redstone, co tady postavil kámoš? No, to bylo hrozné určitě. Ale znám, že to nejde. To umím taky. To umím tak. Ale já jsem to chtěl udělat na Persil Play, jenže on nechtěl. Na Persil Play je to lepší. Ale to ti tam budou líst zombíci do toho. Právě. To já bych nechtěl rys. Tady teďka spadl někam creeper, já jsem to slyšel. Jsi slyšel to zasyčení, ty buzno. Ale chceš vidět tu čestku tajnou? Já jsem už viděl, tam už mám semínka. Už mám pocit, že ona tady už ani není. A je. A co tam je? Semínka. Proč mě to... Creeper. Au! Jsem toho creepera slyšel ještě k tomu, jak spadl ze střechy. Nic neslyšel jsi. Slyšel jsem výbuch. Ale to neslyšel, to byla babička odvedle. Jo, to zakopl a rozbil si z kebuly. Asi tak, no. Tu Hej, vesnici už jsme vyčorovali a maximálně jsme tam našli zombie villagera, který mě skoro zabil. Nope. A to jsme ještě, škoda, že jsme to ještě nenatáčeli. Mám zasadit nějaký melouny? Jo. OK, melonky. OK, mám mi 20. My tady tak... Zame otevři se. My tady tak krapet umíráme hlady. Že tady je. Já vůbec nemám nic, já nemám vůbec žádné jídlo. Jsem chudáček. Tak co teďka držíš v ruce? Jídlo. Ale to je jenom ten... My jsme taky ohledně jídla chudáčci jak prase, protože... Já tady zasadím strom. Tady ty schody fakt nesnáším, tady máte postavený. Kde? Tady se splápe blbě. Já tady udělám... Tak já za to nemůžu, že jo, to jsem nestavil já. Hej, on tady má fakt takovou obří džuznu, ono je to ještě pod barákem. Tady v všechen redstone vytěžím. Ty mám sopel jak prase. Jseš prase. A jenom. Sakra. Paní Jolando. No Jolanda mi nechtí... Ale chtěli jíš vtip? No, Jolanda. Ne, Jana Jolanda. Jolando. Tam byl jeden kluk kupoval lístek do kina. To byl asi jeho 12. lístek, co si kupoval do toho kina. A ona se ho paní ptala, proč si kupuje tolikátej lístek. A on, no víte, u vchodu je jedna paní, která mi ho furt trhá. Neznám. On si myslel, že ona to jako tím roztrhnutím zneplatnila, ona to právě potvrdila. Abych mohl jít dolů, zajít pro schody. Já můžu donést hodně dřeva. Tak dones dřevo. Hlavně to není jsem... Hlavně si dej pozor, abys nezhebl s diamantama. A i semínka, můžu donést i mrtvé, a i brambůrky. Brambůrky. Já tady taky žeru teďka čipsy, dělám se srandu. Já jsem měl dneska. Dneska jsem byl v kyně s kámošem. S kámošem, jo? Byli jsme na velký šestce. No, s kámošem a s kámoškou, protože nás tam bylo asi tak 6 v tom kyně. Že on prostě nedokáže dodržet tajnost a on mě to všem musí vykecat, že jdeme do kina. Jdeme do kina!
Já jsem to... Ty seš... Tím líp. Hej, neval ty věci. Hej, Takže, kde seš? Tady. Kde, já tě nevidím. No, mě to nehodí dolů, tady. Já si nedělám srandu, já tě nevidím. Někam naháš ty věci. Tak OK, měl jsi tady... Ne? Měl jsi tady u sebe, myslím, už tě vidím. 2 diamanty. Tento krumpáč. Ne. Jo? Tohle. Já nevím, co jsi ještě měl u sebe, protože polovina ještě leží tady dole. Tam? To je asi tak všechno, ne? Tady nic nelezí. Kde leží? Už si to vzal. Oh, Tady 17 misek, to asi patří tobě. já nemůžu, ne. Já tady prostě si stavím schůdky a ty najednou tady hodíš držku. Nevím odkaď. Z mého isu jsem spadl. Ty spadl ze svýho islandu, on je nade mnou. Asi. Ze Schweilandu. Schwarzenegger. Schweizenegger. Ne, Neger. to je Schwarzenegger. To je černý jak neger. No, on není černý, on je bílej, chápeš? Schwarzenegger je černý jako neger. Ty jsi Počkej. ale rasista, ale. Já vím, většině. Ty jsi mi dal Ne, já jsem si jako jsem dal Ale za asi tak zhruba 4 minuty to video musím ukončit, jelikož já mám na Bandicaamu ten limit 10minutovej a na YouTubeku mám 15minutovej. Takže to je jaksi v pohodě. A jak si to musí přežít? Vy nemáte fakt dřevo, ale máte tu 11 saplingů. To už zasadit. No, že tady máme saplingy a dřevo, že ne. No, ty schody vypadají celkem slušně. Ale i moje babička by postavila lépe, jako bez urážky. No. Nevím, jestli se mi stalo. No, ještě ne. No se jenom kámo myslíš. Kolik mám nechat mrkvíček? Cože? Mrkví, kolik mám nechat, protože si žádá všechno. Ne, kecám, ne, si žádu. Nech třeba 5 mrkví. Hm? Záleží na tom, kolik jich máš. Co? Jo, hej, že by šel s náma? Kdo? Na Turf Wars, jestli bychom šli potom. No cože? Turf Wars, jak jsme tam hráli, že máš ty šípy a ty bloky, že stavíš tam. Ty radby a takové. Turf Wars? No, mě se moc nechce. Tak... Já nevím ani. Ale jdu na těžit kobl samozřejmě. Sakra, Já se spadl. jsi kokos. Ty jsi zase spadl semka? Je to mám nastavený, jo. Neber ty věci. Skoro ti spadly dia. Já stojím 14 bloků od toho a já to stejně vezmu, děláš si srandu? Kámo, já jsem stál tady, mě ty věci normálně přilítly do ruky. Hej, nemáš 2 vypálený stony? Ne. A já vím, kam půjdu. Hej, ale já to video musím ukončit, já mám 9 minut a ten limit je 10. Aha, no to máš BB. No, takže... Ale pojďme zpátky tam, kde to začínáme. Kámo, pojď na ten. Tak to ukončí a potřebuji totiž nějaký dřevo. Víš, tak počkej. Mějte se krásně. Skály, vlastně. Ty vole, to musím vypípnout kvůli tobě. A nejsem hogi. Já nechci copyright. A nejsem hogi, jakože co se No mi tak mějte se krásně a čau. Tak to vypípí. Pozdrav. Nazdar.